OK, dámy a pánové, já vás vítám při sledování dalšího videa na mém kanále a dneska společně podíváme na Granny, ale zase to nebude úplně klasická Granny, protože to bude SpongeBob Granny. Ano, přesně SpongeBob, který žije tady v tomhletom city, podvodním městě, a uvidíme, jak se s ní dokážeme poprat a jak moc to bude náročný pro nás. Každopádně otázka pro tohle video zní, jaký je váš nejoblíbenější film, takže mi to do komentářů určitě napište, abych se mohl případně inspirovat, když nebudu mít zrovna na co koukat. Každopádně, co říkáte na hranici 1500 lajků pro natočení další Granny, protože mám pro vás připravené ještě další speciální Granny, takže se máte určitě na co těšit. No a jinak, by the way, to jsem zapomenul podotknout, že jsem poupravil svoje členství, které máte teďka tady vyobrazené, takže kdo by mi chtěl například podpořit, tak máte členství dole v popisku tohle videa, přidal jsem tam by the way borce na druhou a to má výhody, hraní se mnou plus hovor se mnou, takže kdo by chtěl podpořit, tak určitě může. Každopádně děkuji moc všem stávajícím členům, kteří se už připojili, díky moc, že jste mě podpořili a že mě podporujete. Každopádně to platí pro všechny z vás, co koukají na tohle video a sledují moje videa aktivně, takže tak, díky moc a já to nebudu asi nějak zdržovat. SpongeBob Granny, já doufám, že jsi připravená nebo připravený, sakra nevím, co to je, jestli kluk nebo holka, ale SpongeBob je kluk, takže to bude asi kluk holka, když nevím. Každopádně jdeme rovnou na to. OK, jdeme na to a vypadá to hodně zajímavě, už jenom tím, jak jsme začali, nebo spíše tím loading screenem. OK, já to tady přijmu, what the fuck, tam je Patrick, který vypadá jako policajt, to není obraz SpongeBob, který cvičí, nebo co sakra dělá, ale... Líbí se mi jako, fakt abych na rovinu řekl, tak se mi hodně, fakt ale hodně líbí outfit Granny, neboli SpongeBoba, protože tam má pana Kraba a SpongeBoba a vypadá to, že má košily, takže to je asi docela... Proč je tam medvěd? Vykoukl prostě medvídek na mě. Tosti! Každopádně máme samozřejmě 5 dní na to, abychom tam zase něco udělali, abychom utekli. Každopádně děkuji moc za úspěch při sledování Barbie Granny, který se vám moc líbil, nebo spíš to video se vám moc líbilo, tak jsem se rozhodl, že bych pro vás natočil SpongeBob Granny, což je taky docela zajímavé. What the fuck, to si děláte prču. To vypadá úplně mega zajímavě. Sakra, ale vypadá to úplně jak dětský pokoj, jak to tady má potištěný. OK. No má, tady má okno, vypadá to spíše, že je natištěný v okno, je tam týpek, no má s megafonem, prostě co by tam hlásal, prostě. O ne, tady je Granny. OK, počkej, já se chci zalézt. Já zalezu, OK, to možná mě nevytáhne, prostě, že by mě chytla za límec a vytáhla by mě pod postele. By se mi asi... Tak to jo, tak to jo. Čekal jsem všechno, ale ne, že si sakra lehne jak voják a vykoukne na mě. OK, nezačali jsme úplně nejlíp, ale to nevadí, to nevadí. Já jdu na to, OK. Ty dveře jsou pootevřený, OK. Jdeme na to a teďka jdeme opatrně. Půjdeme zase tady samozřejmě tudy se podívat a prolezeme ten barák, vypadá tady všude sakra SpongeBob tapeta. Tady, tady část brokovnice, jo, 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 to si samozřejmě zase vezmu. Já bych ten barák nejradši prošel úplně celý, ale vypadá, wow, to vypadá. Proč má sakra, proč má židli na stropě? Ona má normálně kolečkové křeslo na stropě. To mě ukradla asi někde z nějaký toho SpongeBob nemocnice. Tady má moje knihy, nebo to jsou DVDčka, nevím. Každopádně já půjdu tady tímto, protože já chci nejdříve do sklepa. To je asi takový... Musíme jít rychle, musíme se samozřejmě zase dávat pozor na to, že já když do něčeho strčím, tak Granny mě samozřejmě uslyší, protože má naslouchátko, jo. To je asi možná tím, jak už je stará, tak prostě dostala naslouchátko z nemocnice. Protože to je SpongeBob, duhovej SpongeBob, OK. Já knihu teďka nechci, já nejsem nějaký knihomol, že bych tady šel číst prostě. Jo, je to tady samozřejmě zase ten korek, funguje to úplně na stejný princip. Oh, máme car battery, OK, tak to jdeme hodit do toho, to jdeme hodit do toho, to jdeme hodit do auta, ale musíme se dostat do sklepa, tady Granny samozřejmě jít nemůže, protože ona je vysoká. Jinak, pokud byste měli samozřejmě za nějaký rady, tak mi to můžete napsat do komentářů a co je tady? To je fotka. To je fotka, ale já fotku teďka nechci. No, každopádně, já půjdu tudy, tady by to mělo vést někam do sklepa, do sklepení prostě. Tak jo, teďka by byla docela, ale by byla docela bžunda, kdyby tady vykoukla Granny hnedka rovnou ve sklepě, ale to se nestane. Halo, proč potom slajduju? Dobrý, děkuju. Děkuju. By byla docela bžunda, kdyby tady vykoukla Granny hnedka rovnou ve sklepě, ale to se nestane. To se nestane. To se nestane. To se nestane. Já se chytil medu. Ona má mé druhou pas! Normálně na medvědy, ona mě přiřadila k medvědovi. K medvědovi obecnému. Ale čekejte, čekejte, čekujte to, já chci sakra. Proto, já chci pro tu baterii. Proč by tady byla po druhý, samozřejmě, takže ona bude možná na tom místě, kde mě zabila. A jestli ta tu baterii ukradla a šela ji hodit někam do nějaký spíže, tak to se mi asi úplně líbe nebude. Každopádně tuhle Granny bych docela dokonce i chtěl zkusit dohrát. Každopádně počkejte. Dobrý den, kozy ven. Dobrý den, kozy ven, já jsem galantní jele. Tam je SpongeBob. Tam je SpongeBob. OK, tak jo, a rychle jdeme tam, kam jsem chtěl jít. Ale víte, co nechápu? Tady potřebuju samozřejmě zase to, tady potřebuju klíč. Já už to znám. Okay. Já už to moc dobře znám, ale musíme teďka opatrně, protože nesmím ničeho strčit. Když ničeho strčím, tak samozřejmě mám zase její klacek v prdel. Nechci ho dostat teďka do zadku.
já jsem mě bouchl to auta, to si děláte srandu. Počkejte, já tam hodím do části brokovnice, ale já nemůžu ani chodit už tím, jak už jsem to auto docela starý, sakra docela zrezivělý kára. Oh, jasně, tady musím hodit tu baterii, kterou samozřejmě nemám. Jo, padly dveře. No tady nevím, že takový šrot. Veprnky. Ale já se bojím, že ona tady půjde. Já teďka mám strach, že do mě tam výjdu a ona tam vysko. Do prdela, rychle. Prosím, ne. Vůbec, ať to neotvírej, prosím, ať to neotvírej. Neviděla mě. Dobrý, neviděla mě. Dobrý. Chybí pár vlasů, na zadech má Patrika s Spongebobem a takovou tu společnou fotku prostě, jak se drží jak největší chábři. Ona tady dala past, proč dala zrovna past, tady nemůžu třeba nějak? Nemůžu, můžu být prostě. Prosím, ať tady není. Ne, běž pryč! No, teď jsem zazvonil na zvonek, hele, ona tam, čau Granny, já už nic nemůžu dělat, víš co, tak si mě vem, zabij si mě, ty potvora jedna. Teďka jdeme na Vostro, jsme si to vyzkoušeli, už vím, jak to funguje, a teďka tam naběhnu. Pokus číslo 2, teďka se nebudeme s ničím párat, teďka jdeme prostě normálně, no my ani nerozpářeme žádný polštář nebo peřinu, jo. A co já teďka musím udělat? Musím to tady obejít a složit si tu brokovnici. To je cesta k tomu, abychom ji aspoň sparalizovali nebo něco s ní udělali. Takže já jdu tady dolů. Je tady baterie do auta, ok, to potřebujeme. Protože autem budeme chtít vody samozřejmě. Ale teď když to tak vezmete, tak ono je to docela těžký, tak. Už jsem si řekl, že tady je, a to je SpongeBob. Nelekej mě! SpongeBobe. Ono když to tak vezmete, tak ono je to docela těžký, ono se to jako nezdá, jo, ale vidíte tady část brokovnice, což znamená, že já se tady potom vrátím. Já teďka potřebuji jenom jít dolů a hodit si do auta baterii. To je to, co teďka potřebuji udělat. Ona je tady. Jestli mě vytáhne i tady z týhle roury, tak budu nasranej. Ne, ona se kouká, ona se rozlíží, prostě kouká prostě jak na lesy. Nevidí mě, je slepá. Čum to jak hodí pastičku na schody, protože to je její klasika, to je prostě její klasika. Má docela dobrý kalhoty, to už jsem říkal, ještě když nepůjde vidět pod tu sukni, to jsem taky říkal. Běž už pryč, tam hodí pastičku, já to vím. Čekujte to, vidíte, hodila tam past, jo? Myslíš si, že na mě vyzraje, ale nevyzraje, protože já jsem na ní vyzral už tím, že se mi nechá odejít. I love you, děkuji SpongeBobe, já vím, že mě miluje, že tě taky miluju. Miluji tě z celého srdce. Nejradši bych chtěl pusu. Prosím, nechyť se. On se fakt chytil. Ne, doprč. Už na to neslyšela, tak víte co, já to udělám takhle. Já tam hodím tu baterii, sice nevím, proč jdu tak pomalu, ale hodím tam tu baterii a jestli tady vykoukne, tak budu naštvaný. Ne, to je, já potřebuji engine part, tak počkej, kam mám dát tu baterii, takže možná do kufru. Jo, tady můžu hodit baterii, ok. Sice nevím, nechápu, že tohle auto bude někdy fungovat, protože to je takovej šrot, že se divím jako, že bych tím někdy mohl odjet. Tohle potřebuju. Vem se, děkuji. Pardon, jestli se mám odpálil uši. Běž, prosím, Nero, rychle, běž. Já nemůžu. Já jsem reálně v tomhle videu nic neudělal. Já jsem tady fakt reálně nic neudělal. To je prostě, tohle video slouží seriózně jenom k pobavení. Tohle video slouží jenom čistě k pobavení, protože já tady nic neudělal, protože já kamkoliv přijdu, tak tam je SpongeBob. Čekujte to, já to tady můžu aspoň projít. Tady má prostě kuchyň, že jo? Tady má obejvák, tady má zahradu, tak já jdu na zahradu, protože zahradou bych mohl něco udělat na zahradě. Já jsem zazvonil. Já, no, dobrý, jsem zazvonil po druhý. Takže počkejte, jdu tady. Otevři se. Ono nejdou otevřít dveře. Ono nejdou otevřít ty dveře. Proč nejdou otevřít dveře? Já zase zvoním. Nemůžu do kanálu. Jdu tady. Tak, doufám, že jsem na ní vyzral, jestli jsem na ní nevyzral, nebo na něho, nevím co to je, tak budu naštvaný. Každopádně, takže jo, projdeme si to tady skrz naskrz a musíme jít, jo jdeme tady, ne to ne, to je skříň, ve který nic není, takže já jdu zpátky do sklepa, protože ve sklepě něco samozřejmě bylo, nebo bude doufám, nevím ani absolutně kde je, nevím kde se nachází ta potvora, ale chci to tady prolézt, tady se skládá fotka zase, samozřejmě. Ale já co teďka musím udělat, teďka dát si pozor na tohle. Mně normálně přijde, regulérně mi přijde, že já když umřu, tak prostě ty věci se ztratí a nejsou tady, nebo já nevím, jako schválně, dámy a pánové, napište mi prosím do komentářů, kdo z vás to hrál nebo nehrál nějakou Granny, když vás Granny zabije a máte u sebe nějakou věc. Tak kde pak tu věc najdete, protože já jsem umřel, že jo, někde tady poblíž a prostě nejsou tady ty věci, co potřebuju. A nevím, jako jestli tady má nějaký odkládací místo prostě, nějaký sklad, kam si odkládá vždycky ty věci, který ze mě dropne, a nebo nevím, jako jo, ale myslím si, že to tak možná je. Jo, když tak mi to napište do komentářů, byli byste strašně, ale fakt strašně moc hodní. Já jsem tam nic neudělal tady v té Granny, sakra. Lma. OK, dámy a pánové, kašlu na to.
Chtěl jsem vám v tomhle videu především ukázat, jak vypadá taková SpongeBob Granny. Doufám, že jste se pobavili, protože jsem se u toho docela lekal, protože tam byly docela jumpscary, které jsem ani nečekal. Zároveň jsem se u toho smál, takže snad jsem vás alespoň trošku pobavil. Každopádně, pokud dáte na tohle video 2000 lajků, tak pro vás natočím kompletně dohrání celé týhle SpongeBob Granny. Což doufám teda, že se mi povede, protože sakra, za těch 17 minut jsem točil tohle video, to bylo docela obtížný. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, pokud ho podpoříte lajkem, jestli mě ještě neodebíráte, tak si nezapomeňte odběr přihlásit, zaškrtněte si zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video. Děkuji vám za veškerou podporu, fakt si to strašně moc vážím, takže děkuji moc, tady máte srdíčko, dáme si placák na závěr, let's go, 3, 2, 1, teď. Může mi to zase natočit na Instagram, či mi to napiš do popisku, že si dal se mnou placáka. No nic, mějte se krásně a užijte si zbytek dne a u dalšího videa. Čuuu.